Dobrý den, jmenuji se David Čapka, vítám vás na gymnáziu Čajkovského, lidově familiárně řečeno čajkárna, prosím. Samozřejmě hlavním úkolem je kvalitní vzdělávání, to je prioritou. Na co se rádi zaměřujeme, což považuji za velký benefit pro studenty, spoustu aktivit, včetně mezinárodních kontaktů a výjezdů. Taky máme vynikající výsledky ve sportovních soutěžích. Je tady 8letý obor všeobecného gymnázia, jsou tady 4leté obory, jak všeobecné, tak s důrazem na jazyky. Je tady velký a úspěšný sportovní program v rámci jedné třídy. Příklad některých našich úspěšných studentů, reprezentanti fotbaloví, jak David Rozehnal nebo Roman Hubník, David Kobylík, který na druhé straně. A co se říká Sigmy Olomouc, dá se říct, že vlastně půlka kádru je spjata, jsou absolventi, anebo ještě současní studenti gymnázia Čajkovského. Součástí školy je moderní sportovní areál se samostatným vchodem do sportovní haly. Sportovní hala slouží jak naší výuce tělesné výchovy, díky svým parametrům vrcholovému sportu a probíhají tady celostátní soutěže. Jsem ráda, že můžu studovat předměty v cizím jazyce a vzdělávat se tady. Takže jsem moc rád, že mi tady tato škola umožňuje sportovat. Máme individuální program, tréninky v pohodě, stíháme jak ranní, tak odpolední a je to tady všechno super. Díky čajkárně jsem našla hromadu skvělých lidí, za které jsem neskutečně ráda. Máme tady nespočet zážitků a opravdu rádi tady studujeme.